to dělal, kdyby si tam dal ten plný ten. To by začali tam buchem, Matěj. Dělá ty věci jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolik tam má? 325. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? To stavku. Jako první kolo má celý vrát, to je to většinou. Proto to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vykoněný úplně. To trošku pracuje, takhle. No, ono je fakt dobré, ale... Jak to tam udrží úplně? No ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale jestli byl jak do toho sednu poprvé, ale to tam rozhodl a úplně v pohodě, jo. Ty máš něco na jiný, no, těch simulátory závodních, Matej. No, nebyl úplný. Ale nedal. To má asi ta největší zatím zkouška. To už by se ani nesloví. Bych tam ani nedával, ani ne k zájmu matce, jako k zájmu toho hardwareu. To by takový, že musel sedí. Když ono to asi nevezme jako pokyn, který by to nesnesl. Nebo jo? Jak to limitované. Tak se říkám,